tím, že jako vyšla knížka Druhé loučení, která vlastně dneska už skoro není k nalezení. A já si říkám, to je všechno dobrý, ale hlavním tématem naší doby je poznání zla. A to je to nejtěžší, protože člověk nemůže psát nějaké thrillery, nebo psát nějaké drasťáky, nebo psát nějaké sentimentality. Jak na to? A to byla opravdu otázka, s kterou jsem chodila léta a hledala jsem, jak vypadá osoba, která je nositelem toho zla. A tu osobu tedy jsem opravdu od prvních stránek toho románu dostala. A já jsem věděla, co provede, jak to dopadne. A mezi to se mi dostalo 65 let z českého života. A protože to zlo samozřejmě není nositelem zla jedna osoba, to zlo je složkou všeho, co se tam děje, samozřejmě. A jak se člověk podílí nebo nepodílí na tom zlu, to je náplň života nebo hlavní existenciální otázka, nebo jestli ho vůbec rozpozná a jestli se snaží o jiné, ale nechci, aby si mysleli, že to bude nutné. My se tam opravdu jako vedrali skutečnosti a na druhé straně, jak říkal správně Honza, to není žádný historický román. A myslím, že se mi podařila jedna věc, kterou jsem si uvědomila, až když to bylo hotové. A když jsem taky jako dělala za autora redaktorskou práci, totiž, že je tam víc otázek než odpovědí a že to všechno, co tam je, se nedá ani rezumovat, ani jakkoliv definovat intelektuálně a že to je opravdu skrze osoby imaginární poznávání těch věcí, které nechce tvrdit, že věci byly tak, jak tam stojí, ale navádí k tomu, aby člověk tím imaginativním poznáváním dál třeba šel a myslel si to jinak, ale že to není poznávání intelektuální, že je imaginativní. A to si myslím, že je jako, za to jsem vděčná, že se mi to podařilo. No a teď se můžete ptát, nebo nevím, co mám ještě dělat, nebo pracovala jsem na tom přes 10 let. A s Ivanem jsme si vždycky říkali, Ivan Matošek říkal, já jsem tu knížku psal 10 let a já jsem říkal, a já tu knížku už 10 let nepíšu, ale tím jsem chtěla říct, že na ní pořád pracuju a že jsem byla zaměstnána na univerzitě a na 2 univerzitách a že to bylo strašně složité, tak jsem vždycky o prázdninách vytáhla z toho, to můžu říct jenom tady v tomhle tom rodinném prostředí, přátelském prostředí, stohy papíru a říkala si tak, a já už to nikdy nedám dohromady, protože jak mám poskládat všechno, co tam mám za prvé a za druhé, co nám jako provedli počítače, že člověk má několik verzí a najednou už neví, která je ta poslední, která je ta nejlepší a tam byla jednu změnu a pak jsem dlouho se dávala taky ústroj, říkala jsem si, ale ještě jsem psala tady to jestli to někde najdu. Takže to jsou technické, opravdu, jako nebylo to snadné a podařilo se mi ji dopsat loni v létě díky tomu, že jsem následkem nemoci byla celé prázdniny doma, nemohla nikam jet, což je taky moje taková, že třeba pořád jezdím do Prahy, ačkoliv teď už se zdá, že spíš z Prahy jezdím občas do Říma. No, tak jestli je nějaká otázka, tak... A tak nám pověz, jestli máš pocit, že jsi to uklidila, anebo si ten úklid vzdala, ta knížka je hotová. Já jsem měla pocit, když jsem trochu se pokoušela uklidit, jsem samozřejmě vzdala zatím, nebo suspendovala, že existuje ještě, abych tak řekla, takový fantom té knížky a že najdu stránky, které tam nejsou, které třeba právě napsat před těmi 10 lety, které se ztratily a že to může být zajímavé, ale má to jinou atmosféru, je to takové, no, až uvidím. Buď to zahodím všechno, a nějaké stránky z toho vytáhnu, nebo taky Jestli jsi neměl takový pocit jako chirurg, když už toho člověka zašije,
Já jsem mu tam zapomněl ještě něco. No, jako nůžky. No, Zapomněl jsem tam vrátit srdce. No, To bylo právě, že jsem si říkala, vždyť já jsem ještě tady o téhle věci psala, to někde musí být, no. Tak jakože jsem hledala, ale myslím, že co jsem chtěla najít, pak jsem jednu chvíli tam takhle. To všechno bylo počítač, nebo to No vytištění tak a pak jsi to kontaktovala- bylo napřed rukou, pak počítači, pak vytištěný, pak znovu rukou. Já mám opravdu, ale jako velký stovky. A je mi líto to vyhodit nebo podpálit naraz. No. Ale teď si myslím, že tady tohle toto jako v sobě dorostlo, zatímco jsem to dávala dohromady a že se to, taky jsem si uvědomila, já jsem to tušila už jako dřív, že knížka nebo dílo bychom mohli říct, to zní příliš vznosně, knížka je živý organismus, když opravdu, a že si začne potom říkat, že začne být v jednu chvíli silnější než autor a začne si o ty věci říkat. A u téhle knihy to bylo opravdu silné, já jsem nemohla jako, ještě tohle tady musí být, nemohla se, a nebyla to nějaká intelektuální úvaha nebo rozvaha nebo kompoziční potřeba, ale to tam tak bylo, takže jako takhle vzniklo, no, tak já doufám, že si přečtete. Chceš nám kousek přečíst? Mám, No. tak já, a to jsem si nevacila.